V ulicích kanadského Montrealu můžete potkat kousek české automobilové historie, legendární Tatru 603. Hned 2 exempláře vlastní Martin Šimek, který v Kanadě žije už desítky let. No to je auto, který jako je tady vzácný, to je jediný v Montrealu, tak jsem si říkal něco jiného. No. Kromě Tatrovek má pan Šimek také Trabanta. S tím jezdí denně. To je výborný na město, krásně se s tím parkuje a hezky se to řídí. Pan Šimek je v Kanadě od roku 1968. Stříbrnou a černou Tatrovku přivezl v roce 2005, zatímco Trabant dorazil do Montrealu až o 2 roky později. A tahle netradiční vozidla vzbuzují velkou pozornost. Každý na to kouká, co to je, nikdo neví. Všechny automobily koupil pan Šimek na aukčním portálu eBay a tam také schání náhradní díly. S opravami je to ale složité. Já mám jednoho mechanika, který je 50 km od mého domu, což není zrovna jako praktické, ale je to zlatý člověk, který všechno opraví. Ani přes občasné neduhy však majitel neuvažuje o prodeji těchto legend. Lidi jako říkají, že by to rádi koupili a já hnedka řeknu, není to na prodej.